Budování kultu jeho osobnosti již nyní cílí i na ty nejmladší. V březnové Mateřidoušce totiž malí čtenáři najdou nyní komik s prezidentem Pavlem. A pět z těch, co mu napíší nejhezčí dopis, vyhraje dokonce roční předplatné tohoto časopisu. Vydavatelem Mateřidoušky je Czech News Center, mediální dům miliardáře Křetínského. To jen abyste věděli, na čí straně jsou čeští miliardáři. Musím říct, že takhle hnusnou propagandu už i v dětských tiskovinách jsem prostě dlouho neviděla.